Neděle, kostelík, po mši farář sbírá na potřebné. Lidé stojí frontu na košíček, ten dá 100, jiný 2 a tak dále. Na řadu přišla výrazná, velmi nalíčená žena a vkládá obrovskou kupu peněz. Bezbožnice, od prostitutky peníze nepřijmeme. Jsi nečistá a hříšná a tvé peníze jsou také nečisté. Odejdi. Někdo ze zadu z fronty. Padre, nebuďte blbej a vemte je. To jsou naše peníze. 2. Zahradník velkého hotelu zjistí, že mu růže narostly 10 metrů do výšky. Potom objeví i 30 cm rajčata a 50-kilové melouny. Volá řediteli. Já nemám nic proti tomu, že ubytováváme Tour de France, ale řekněte těm závodníkům, aby přestali chcát v zahradě.